Dobrý večer. Tak já bych začal tímto krásným kýčem. To je jedna z mých prvních prací, co jsem na počítači dělal. Co bych vám tady chtěl dneska představit, tak mě to pomohlo i velmi jako osobně mě. Já jsem nahlédl do svého archivu jako svých věcí a podíváme se na asi 6-7 let zpět. Počítač jsem neměl jenom na hraní her, ale začal jsem dělat webový design. Založil jsem takové malé studio s dvěma kamarády z Heřmanova Městce. Říkali jsme si hot potato a to je jeden první a poslední strip můj. Prostě si řekl, že weby jako už asi nebudu jako. A přišlo mě to taky takový jako hodně kýčovitý, že to je už... Tak jsem si říkal, že bych mohl začít něco dělat tuškou a ten počítač využívat jenom jako nástroj realizace toho jako protisk. To byla, myslím, že to je jeden z prvních plakátů, který jsem vlastně byl požádán klubem Roxy o doplnění ilustrace. To byl květnový plakát, byl takový krátký strip. Tohle to byla poslední možnost, kdy jsem, nebo poslední věc, kdy jsem se rozhodl, že skutečně neumím kreslit. A to byl poslední komiks, co jsem i kdy v životě udělal vevnitř v tom obalu. To je obal jedné přelucké kapely, Spíknutí. Vevnitř byl takový dlouhý komiks. Na tom Spíknutí si to byl ještě naposledy, jsem použil jakoby font jiný než svůj. Od té doby jsem si řekl, že bych si měl všechny ty písmenka, které budu jako k těm věcem dělat, takže bych se měl sám vytvářet. Tak to je jeden z prvních festivalů, to jsem dělal asi 4 ročníky. Tohle to je plakát na divadelní představení Hřanoměsteckého ochotnického souboru. Tam jsem ještě teda si myslel, že bych mohl teda kreslit a že bych mohl ještě aspoň teda nailustrovat ten program nějakým způsobem a to byli velmi nešťastní jako kolegové. To je takový punkový projekt s kolegou, s kamarádem Michalem Kudláčkem, který mě požádal, jestli bych nechtěl mu výtvarně stvárnit jeho klip k Vypsaný fixe, Majoretka. To jsem si zase myslel, že umím jako nejlíp animovat na světě a to skutečně, to se podívejte, to je opravdu animace. Mě velmi vždycky baví, když něco dělám, si to nejdřív pořádně nastudovat. A tady jsem se zasekl na tom, že jsem celou výrobu Prkna převedl jako komiks s vlastní jako typografií na zadní stranu toho Prka. Jsem jedním ze zakladatelů a aktivní člen občanského sdružení SHU, tak taky velmi alibisticky sdružení hřmanoměsteckých umělců. Pořádáme multižánrové festivaly, takové kulturní bienále, jednou za 2 roky, to je jeden z prvních plakátů a ten druhý, to byly filmové lahutky, to bylo zase dramaturgie filmového klubu. Tohle jsou 2 z 8 plakátů z jedné výstavy Plakat. To bych vám nepřál vidět na té jedné stěně vedle sebe všechno, Tohle svým způsobem, to je moje nedělní práce, to jsou plakáty pro mý kamarády a známí. Tohle to je autor z Nělky projektu 100 Petrohora, kterýmu jsem udělal takovýhle plakát na absolventský koncert vpravo, kamarád Petr Mife, kterým jsem nailustroval workshop. Vlevo zase, jako Heřmanov Městce, všechno, já teda už poslední 2 roky žiju v Praze, ale všechno se točí kolem Heřmanova Městce, to je velmi magické místo. To je 60 basketbalových balónů, z nich jsem vyskládal jak číslo 60, tak příbor, tak no a letní filmová škola, tomu se říkalo prsa v batohu. A vlevo zase kamarád, který se velmi jako zahleděl do Johna Schofielda a začal si říkat Disco Fields, tak jsem ho začal jako podporovat v tom, co dělá a on, jelikož má ten styl už k nerozeznání podobný, vpravo to byla obálka pro A2, tam jsem taky párkrát něco jim nakreslil. Tohle to je věc, s tou animací jsem si ještě jako, že jsem to úplně nezavřel, jsem si řekl, že teda budu
animovat něco, kde to není vidět, jakože to neumím tak animovat. Tohle to jsem dělal s Lukášem Pitterem ze společnosti Too Fresh. To byla nějaká český pokrový tour, tohle to asi znáte, to jsem vyrobil celý koncept posledního projektu z toho, co byl. Taky jsem to animoval s Lukášem Pitterem z Too Fresh. Hezký na tom, já nevím, co na tom bylo. No, tak to nehezký. A tohle je poslední projekt, co mám. To se jmenovalo Ztráta hlasu. To je zase z Heřmanovy Městci, jsem chtěl oživit takovou starou fosíli, a to byla artroková kapela Ptáci. A rozhodl jsem se, že věnuju celou výstavu jako jim, a nechal jsem si od nich, tak aby to ostatní nevěděli, od jednoho z nich jako připravit 5 písní bez zpěvu, a ty písně jsem hrál vedle těch plakátů, ty byly 130 na 2 metry velký plátna, a tam je právě celý ten text. No a pak právě od jednoho toho člověka, od jednoho toho člena kapely Jiřího Bendy jsem se dozvěděl, jako, že to jako vůbec není moje parketa, že se mám prostě držet toho kopyta, co mám. A tak jsem říkal, že bych to mohl zkusit aplikovat prostě na nějakou užitou věc, a to je plakát na další kulturní bienále, festival Sisyfoskulový, a tohle to je poslední obrázek už, a to je program toho festivalu. Ten festival, když se jako nějaký reklamu, no, to je za týden. Je to strašně, zase EZHU to pořádá, a je to, no prostě mě to bavilo se s tím takhle.